Dobrý den, nemáte hlad, nemáte chuť něco si zakousnout, něco si vypít? Tady uprostřed Evropy, přímo v centru České republiky, v srdci Prahy, 20 metrů Václavské náměstí, 200 metrů Staroměstské náměstí, tady na Můstku. Tohle je restaurace na Můstku. Podívejte se, skvělá kuchyně, typicky česká kuchyně, skvělý pivo, pojďte. Pojďte, no. Tak pojďte, vyberu vám perfektní místečko, pojďte za mnou. Tak tady ne, tady obsazeno. Prosím, posaďte se. Tak. A teď, pokud vám mohu doporučit něco typicky českého, tak jako předkrmek si dáme pražskou šunčičku, tady. A hlavní jídlo bych dal zelíčko, kachínku, knedlíčky, co? A pivečko. Že byste si dali ještě aperitívek, becherovčičku, typicky českou. To vám bude chutnat. Tak jo, můžete si číst, můžete se i dívat tady z okna klidně. My to jdeme připravit a v klidu, vývody, jdeme na to. Tak, tady máme aperitívek, jednu becherovku, typický český bylinný likér, becherovka, na zdraví, jdu pro šunku. Tak, a máme to tady, pražská šunka, lahůdka, tady máme pečivo, tak, příborky tady, kdybyste chtěli, co? Dobrou chuť, přeju, hezky se popijte. Tak, šup, ať to lítá pivečko, jasně. Hezky jedno pivíčko, studenou, pivíčko jako křen. Ať vám chutná, tak. Vy jste potřebovali ubrousek na pusinku, co? Tak, výborně. Tak, za chvíli bude kachynka, už se to nese, knedlíčky, zelíčko, perfekt. Tak, a je to tady typický český jídlo, kachynka, knedlíček houskový, knedlíček bramborový a samozřejmě ještě jedno čerstvé pivečko. Tak, zelíčko samozřejmě červené. Já vám přeji, ať vám u nás na Můstku moc chutná. Dobrou chuť.